natáčíme záběr číslo scéna 6A, záběr číslo 2, jak Aleš přichází k teda, jak Radim přichází za Alešem a za Rostě. Ty mi to chceš říct, já tady svádím ukrutné boje s pračkou, chystáš se loupat k černokněžníkovi a vůbec, vyzkusuj pous a to všechno je kvůli tomu, aby ses ty mohl zakomat do ponožek. Žádný nadávky, jo. A jak když to nenatočí hezky, tak mu smažu zase Minecraft naopak. Tak mu smažu zase Minecraft, Minecraft, Minecraft. Hodně kýbete. Dobrý? Jo. Žiješ? Dobrý? Žiješ? Říkám, nesmíj se. Nějaký přijáš čepitání, aby to bylo jako potichu. Můžete. No ale co bylo lepší, jestli byly krátký kroky nebo takový jak to? No on těch udělal co nejvíc během tady toho jednoho metru. Jo, tak už je. Kamera. A jdem. Šouky! Jo. Nahráváme. Jdeme! Tak kámo, a tohle je hodně dobrá scéna. No tohle je hodně dobrá scéna. Tak to vnímáš? Ty si to natáčíš, tak já ti to řeknu do kamery. To vzlikání tam bude už v momentě, kdy Radim pokládá pásku. Matuj si to. Řekl režisér. No přece tak, že až budeme mít hodně ponožtiček, tak ji přidáme na hromádku a tam se do ní zachrumí. To ty brownies. To je taky porno. To je taky nebylý.